Vážené týmy, diváci, přátelé, 4. ročník tohoto závodu, letos pojmenovaný Mivardy Cup 2012, je u konce. Zúčastnilo se 19 týmů a 4 dny a 4 noci se snažilo o ulovení co největší množství kaprů nebo největší ryby. Některým se to dařilo více, některým méně, ale obdiv a potlesk bez rozdílu všichni účastníci tohoto závodu a patří jim za to dík a za vše, že proběhlo férově a ve skvělé přátelské atmosféře. Takže se to... Trochu statistiky. Celkově se ulovilo 518 kusů bodovaných kaprů na 6 kg o celkové hmotnosti 4284 kg a průměrné hmotnosti 827. Ještě než přistoupíme k vyhlášení celkových výsledků, musím poděkovat lidem, bez kterých bych tento závod vůbec proběhnout nemohl, nebo by ztratil svou úroveň. A především je to spolek sportovních rybářů. Chtěl bych poděkovat panovi Veselému a řekl bych vám pár slov. Přátelé, já vám chci poděkovat za návštěvu našeho revíru, těm týmům, kteří zabodovali, poblahopřát k vítězství a k plno nachytaným rybám, a těm týmům, kterým to až tak tento víkend nešlo, tak doufám, že nezanevřou na naši nádrž a že bychom se tady uviděli v nějakých dalších ročnících příští rok a další léta. Nashledanou. Děkuji. Obrovský kus práce odvedli i rozhodčí, kteří ve dne v noci vážili a zapisovali úlovky a byli tak jako vždy základním stavebním prvkem. Dále je to Aleš Kasal, kterému děkujeme za skvělé, perfektní... Rozhodčím. Za další je to samozřejmě Ondra Máca s Maxwellem, který nám to všechno zdokumentovali, kteří zajistili perfektní informovanost veřejnosti. V neposlední řadě se sluší poděkovat firmě Mivardy za materiální zajištění tohoto závodu. Nyní už přejdeme k samotnému vyhlášení. Na 10. místě se umístila CT Mivardy 1 s celkovým počtem 147 kg 980 gramů. Tak, gratuluju. Kluci, pro vás to bude obzvlášť nádherná cena. Myslím, že Lojza z toho bude nadšený. Takže já gratuluju, chlapci. Lojza to prodal. Vlastně překvapení. Na 9. místě se umístili CT Dobráci od Labe 162 kg 042 gramů. Perfektní, super, to bude lepší. Kluci, tak trošku kuliček. Ať vám to chytá pěkně, ať vám to jezdí. Můžeme. Na 8. místě se umístilo CT Juvoju 220 kg 281 gramů. Perfektně zabojovali. Já vám gratuluju. Chlapci, gratulace. Tížku, šalačky. Máte jich málo. Gratulace. Nějaké kuličky. To pohled na tu židličku, protože já ti to předám. Rozvaný vajko. Na 7. místě se umístili CT Mivardy 2 263 kg 010 gramů. Děkuji. Ale je tam jaký sloket, to nebude publikovat. Počkej, on tam... CT Krmiva Hulín. Jo! Krmiva, tak hodně krmiva. Ve dvou to byl úžasný výsledek. To je všechno vaše. Hodně krmiva, víš, jak máte to tam váhou.
Na 5. místě s celkovým počtem 277 kg, 480 gramů se umístili CT Mivardi SK. O den díl, tak to bylo jasné, že? Gratuluju. Na 4. místě s celkovým počtem 342 kg, 795 gramů se umístili Sticky Bites. Hezky! Myslel jsem, že to včera kopete bylo tak. Gratuluju, tam to bylo hodně nabouchané. Gratuluju. Pěkná baníčka. Děkujeme kluci, ještě jednou jim zatleskáme. Ano. Největší rybu závodu, kterou chytla Mivardi CZ2, 16 kg 08. To je Macek! Předávám vám samozřejmě těžšího kapra. Perfektní výkon. Děkujeme za potlesk. Na 3. místě s celkovým počtem 349 kg, 159 gramů se umístil CT ŠŠP. Hezky! Dotáhli to kluci. Jsem se o vás bál. Jsem o vás nebál, my vás tam masírovali. Velký rybí, na boji. Tam v lese. Tam ještě já. Dávněji víc. Všechno je vaše. 574 kg, 980 gramů se umístili CTDT v Jemnice. To bylo díky tomu kvalitnímu rumu, který vás udržoval při životě a ve vdělosti. Příště oholit, hlavně kanál. Když se holím, tak to nebere. Já když se holím, tak krvácím. Takže chlapi. Takže potlesk na druhé místo. Čistě zase zuby, je to vidět. Ať máte na čem spát. To my nemáme kdy sedět. Teď už je to víc jak jasné. Na 1. místě s celkovým počtem 028 340 gramů, takže 1,2 tuny nachytal tým Sportcar. Hezky! Pánové, postavte se tady a děláme to. Usměv. Pěkně. Hezky. Ještě jednou vám všem děkuji za hladký průběh závodu. Teď bych poprosil, přeju příjemnou cestu, v pořádku dejte domů, jděte opatrně, protože závod byl hodně náročný. A doufám, že se příští rok opět uvidíme. Šťastnou cestu, ahoj.